minulých letech jsme významně investovali do modernizace našich strojních zařízení. Jedním z takových zařízení je linka na sušení a formátování desek Cetris do základního maximálního formátu 3,35 x 1,25 metrů. Touto investicí vzniklo nejmodernější a zároveň nejvýkonnější strojní zařízení v Evropě. Stroj vkládá vlhké desky Cetris do sušárenských vozů a současně se suché desky vysouvají na dopravní systém. Sušení cementotřískových desek Cetris probíhá v horkovzdušné sušárně, která má délku téměř 100 metrů a během 16 hodin se desky vysuší na konečnou vlhkost 9%. Vysušené neořezané cementotřískové desky se přesouvají do podélné formátovací pily, která vytvoří čistou základní šířku desky 1,25 m. Následuje příčný řez cementotřískovou deskou, která vytvoří základní délku desky 3,35 m. K řezání se využívají pilové kotouče opatřené plátky ze svinutého karbidu. Oformátované desky postupují čistícím zařízením. Tloušťkové tolerance desek se měří automaticky pomocí laseru. Desky manipulátor zatřídí do příslušných jakostních tříd uložením na dřevěné palety s přesným zarovnáním. Tím je proces sušení a formátování ukončen a deska je připravena k zákazníkovi nebo dalším službám.